salaud. One of our units has used all its ammunition, sir. Tak se stáhněte. No, byť střílejou trošku do země, tak to vypadá celkem, no jasně. Už nestřílejte, ale pro boha. Střílí doufám všechny jednotky. Možná bych to urychlil, jak bych to dělat mal. Trošku si zvěděte zkušenosti tady. No no. Ospression Grenadier Battalion se drží jako poslední. Ne, počkat, jako předposlední. Ještě něco tady je. Aha, pardon. Ty se tak statečně držet nebudou. Já se ani moc nedivím, popravdě. Und das ist Ende of Preschen, nevím. Zkrátka tohle je konečná pruské armády a pruské obecně. Victua. Ale uznávám, bylo to naprosto neuspořádaný. Protože nakonec jsem utočil úplně někudy jinudy, než jsem původně chtěl. Ale Victua. Tak jo, tak Královské Polsko Warsaw. Smůla Prusové. Já máme tady polské. A dokonce tady máme i batalion invalidů. Tak a někdo tady chtěl... kavalerii. Tady. Santíkovi darečky. Nebo počkat, to mohla být i obyčejná ta pěchota, tak i ta. Lová statečná jízda. A darečky dáme tohle. No a vypadá hezky. Santíkovi dárečky. Štybak. A děla tam náhodou nejsou? Nejsou, jsou tam invalidé. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Tak potom Polákům dáme to, co je zhruba Polsko dneska. To znamená tady toto. Toto myslím taky jsou Poláci ještě. To bude někde tady takhle ta hranice, ne? Škoda, že nebudu mít já svoje Prusko, ale tak já to tady rozdělím mezi Hanover a takhle. A nebo to dáme Sasku, tady toto. Jo, to je dobrý nápad. Tak jo. Diplomacie. Hele, Sasové. Jebočka, Poláci, kde jste? Kde vás máme? Jo, my už o tom vždycky obchodujeme. Ne, nemůžeme obchodovat, jo. Takže Sasové. To je Pomořansko, že? Region.
A kde ho máme? Pomořansko. Prosím. Ale chci, abyste se přihlásili do války proti Rusku. Odmítli. Dobře. Tak já vám dám jenom to Pomořansko. Odmítli. To je zajímavý. Oni prostě nechtějí region. To nedává moc smysl teda jako. Dobře, nabídnu vám nabídnu vám 500. Po dobu 5 kol. A vidíš. A potom jim dám i Berlín. Já vlastně jim můžu dát Berlín hned, ne? Ne, to dám tady Šverinu. Já jsem tak hodný, já tady rozdávám území, tyjo. Technologie, ne region. Brandenburg. Tady ho máme. A dám vám za to... Zkusím to nejprve normálně. Neakceptovatelné, dobře, to dává smysl. Tak ještě jednou, Brandenburg. A dávám teda 5 kilo, čo zase po dobu 5 kol. A proto. Tak, nemusím to opravovat. Jo, to je ta moje armáda. Ovšem, Hanover to vyřešil sám a celkem v pohodičce. Ty jsou pojmen, jo. Jo, tady já dělám tu švýcarskou armádu. Pojmenovaná dělostředstvo. Tak ti půjdou taky směrem tady na východ. Mě další armáda, co půjde. A nebo ta se podívá do Prahy. Je možná lepší. Ti navštíví Prahu. Vídeň je obležena, což nás moc jako netrápí. A Napoleon, ten si odpočine. A vy, kam byste mohli jít vy? Vy polské jednotky. Máme někde nějakou zásadnější? Jo, aha. Tak já počkám. Tady jsou asi taky, co? No, tady. No, tady jsou 3 mezery. No, tak jako 3 jednotky volný. Já pro vás nemám využití, sakra. Co tady? Tady jsou 2 místa. Tak tyhle 2 jednotky tam půjdou. A generál s těma invalidama se stáhne sem. Třeba. A to by snad mohlo být všechno, ne? Graz to je co? Kde je Graz? Jo, moderní univerzita, jsem pochopil. Aha, jo. No to mi zase tak jako netrhá žíly. Takže jdeme dál. A Rakušáci, klasické přesuny, výborně. Se to snažili jako posílit, nebo co? Budapešti docela dost, a i Olomouci, dost jednotek. Sasové se vrací svou armádou, s níž vyklepli. Rakušáky, se mi strašně líbilo, tyjo. Prostě BOOM. Já prostě musím, jo. Dobře, no. Tak jo. Doufám, že už konečně zlikvidu ty Portugalce, to si, oni jsou fakt osy na vzadku celkem, jako. A Španělé. Ale na Španělé budu potřebovat loď.
Abych se tam mohl vylodit na Sardíny, nebo kde oni to jsou. Myslím Sardinie, ne? Jo, myslím, že jo. Další bitva o Madrid 1816. A jsme dlouho nebyli, že? Proti Portugalcům. Už je to celkem dávno. Tak co, máte nějakou... Jo, má... Ježišmarja, mají hovicry zas. Pff. No dobře. Ne, to je blbý. A ty děla dám sem. Ale bez toho krytu. A nebo s krytem. Takhle. Takže, tři rozmístíme sem. Trošičku, ale... Tak, tady dáme vodáky. A tady máme druhý dvě, s tím, že tady budeme mít zákopy. Už to tak moc nevypadá. Jako zákop. Tak dejme to. Tak a já chci... Takhle ty zákopy, teda takhle ty bodáky a ještě chci bodáky... Vy máte něco? Vy nemáte nic, dobře. To už škoda, ale tak nevadí. Nemáte tady nějakou skrytou jednotku třeba? Nevypadá to. Tak vy budete oxidovat. No i když oni přijedou jízdu a zlikvidují nás, to není dobrý nápad. Tak tady jsou ty naši trošku OP jednotky. Které mají taky docela vysokou přesnost střelby. Ty mají myslím 50, ne? To jsou oni, jo. To jsou ty německé jednotky. Toto jsou dvě gardy. Kdy... Jedna to dá sem. A dělostřelci... Vy jednak nebudete střílet a jinak se trošku stáhnete. Takhle, výborně. Všichni budete mít camp mode. Nemám moc jízdy, ale to vůbec nevadí. Krom generála samozřejmě. Já nevím. Tu lehkou dám někam sem. Ale ne všechnu teda. Jednu nechám tady. A jednu dám doprava. Před ty zákopy. Aways. Jsem se škrábl. Tady bych mohl dát bodáky. Takhle. Ha ha ha. Jo, vy můžete dávat i mini, ale nemůžete jít dopředu, to je škoda. Tak já nevím, třeba sem. Takhle. Dejme tomu. A camp mod. Dobře. Takže, start. Jo, to je v pohodě. Vy utíkejte. Ne, to... Jo, jsem správně, jenom takhle. A vy můžete pálit. Na ty jsem trošku zapomněl. Ups. Prêt,
A glorious victory, sir, is soon to be yours. Tam ne. Střídejte sem. Tak oni se vyrovnají. My mezi tím tady budeme postupovat. S tím, že tady tahle jednotka to trošku víc zarovná. Kam to lítá to jejich? Vy nestřílejte. Ale rozhodně se tady připravte, když tak na průlom. To stejný vy. Sir, our general is under attack. Au. Hovada. No když, asi si nemáme moc co vyčítat. Výborně, Artur Vento je minus. Paja. Už zas. Třeba vás tady. Jo, oni to tam nená to, to je škoda. Škoda, že jim to tam neotočil, ty děla. My jsme je pokud se udrží do té doby, než... Než my to prolomíme vlevo, tak je to dobrý. Co to sakra bylo? Tak už to pomalu začínáme lámat. Oj. Les grenadiers sont prêts. Hlavně ty cazadores vyřešit. To jsou celkem dobrý ty jednotky totiž. Výborně. Ježišmarja. Puš. Aha.
francouzští lvi, no, tak ti dolvovali trošku. To je trošičku lepší, no, než jsem čekal. Tady ta jednotka. Ti dělci jsou chránění. Zase, že budu muset využít trošičku. Ale ne. Střílejte, ne vy tady. Proč oni jako nestřílí celou dobu, já to nechápu. To bylo hodně divný, že? Možná to se stalo i tady těm mužům. Oni prostě nestříleli z nějakého důvodu. Our men are running, sir. Vlastně jako tíhle moc nestřílí. Jo, dobrý. Klasika. No, to bylo divný, že? Ani tíhle nestříleli, co? To byl ten problém. Oni tam chudáci stáli a nechali do sebe střílet jenom. To je celkem problém. To si nedáme. Our men are running, sir. Ty jo, taky jako šneci. Střílejte, ne? Tuhle jednotku bych rád zlikvidoval, co nejvíc. Ale bylo to divný, jak oni tam prostě stáli a nestříleli, to mi to bylo... Škoda, jsem si toho nevšiml dřív. Vy prosím vás se stáhněte. Attends les ordres. Oui, monsieur.
Jejich 50 to zvládnou. Oni nejsou ani pojmenovaní, tak je to jedno. Kde je ten regiment, co zdrhal, co mi dalo takový potíže? Tady jsou. Toho se chci zbavit. Kdo proboha padl? Hoši, kdo z vás? Jeden muž, nalezněme ho. Ne, naleznem. Výborně. Tak. No, uznávám close victory, no, tam tím, jak ty moje jednotky nestřílely, to jako to mě celkem jako překvapilo, no. A nezdá se, že bych přišel jednotku, tak je to dobrý. Aha. Že by posílali další armádu, která zase dostane nátřesk. Mně by to nevadilo, že by Britové takhle přišli o dvě velké armády. Mně by to vůbec nevadilo. Bzz, Kutuzov? Jo. Víte co, já počkám. Já počkám, až dorazí ty regimenty z Paříže. Jezus kote.